Kolečkové brusle, batoh na záda a dobrá nálada. Přesně takhle přicházeli na Ulrichovo náměstí bruslaři, kteří se rozhodli, že se zapojí do akce Hradec na bruslích. Připraveny byly dvě trasy, a to na 5 a 10 kilometrů. Trasa vedla z Ulrichova náměstí až k hradeckému letišti. Tak já mám ráda jízdu na bruslích, často jezdím vlastně třeba na Hradečnici a tak vypadalo to, že bylo hezký počasí, tak jsem si řekla, že to bude sranda, že pojedu a řekla jsem kamarádce a jsme tady. No, mě hodně baví jako jezdit takhle na bruslích, takže jsem si říkala, že by to mohlo být fajn, tady ta akce jako jet s jinýma lidma, než normálně jezdím, tak to mohlo být zajímavý. No. Troufáte si na 5 kilometrů nebo na 10? Já bych jela radši tu delší, ale uvidíme, jak to zvládnu. No. Akce Hradec na bruslích se uskutečnila ve východočeské metropoli už po 6. Projížďka na kolečkových bruslích v ulicích města má svoje kouzlo a přilákala bruslaře všech věkových kategorií, od dětí až po seniory.